Každé pondělí jeden citát. Dneska s britsko-polským autorem Josephem Conradem. Joseph Conrad se narodil, dneska bychom řekli, na Ukrajině, ale tehdy všechno patřilo Rusku, takže tehdy byla ta část, kde se narodil, součástí Ruska. Ale Joseph Conrad žil velice dobrodružným životem, stal se z něho námořník a skutečně poznal úplně celý svět. A mnohdy se jeho příběhy, které psal, mnohdy na ně lidé pohlížejí jako na pouhé dobrodružné romány, ale opak je pravdou, protože Joseph Conrad, podobně jako například Robert Louis Stevenson nebo do určité míry i Rudyard Kipling, tak používali dobrodružné romány jenom k tomu, aby světu vysvětlili svoje hlubší myšlenky. A Joseph Conrad byl, dá se říct, jeden z prvních skutečných modernistů. Možná znáte jeho nejslavnější román The Heart of Darkness, Srdce temnoty, které pojednává o amazonské džungli a o imperialismu Británie, která vlastně zneužívala tamní obyvatele k těžbě různých nerostů a různé bohatství. A je to velice zajímavá kniha, která pojednává vlastně kromě toho příběhu hlavně o tom, kde se v lidech bere zlo a proč se to zlo rozvíjí a proč zlo musí být na světě. Zajímavé o Conradovi je také to, že on až do svých 20 let vůbec neuměl anglicky, až vlastně v dospělosti tím, jak začal cestovat, tak se naučil anglicky, a i přesto se stal jedním z nejuznávanějších a nejlepších anglicky mluvících spisovatelů vůbec na světě. Takže to je samo o sobě velmi inspirující. Následující citát bude z jeho knihy Under Western Eyes, což se dá přeložit jako Pod zrakem západu, a zní: slova jsou velkými nepřáteli reality. Když se podíváte na všechny citáty, které doposud ode mě zazněly, tak je tam určitá linka, která je všechny spojuje. A vlastně podvědomně hledám odpovědi na věci, které mě osobně zajímají, a jedna ta linka vede přesně, co říká, přesně tam, kde míří tento citát. To znamená spojení mezi slovy, vyjadřování se člověka a tím, co skutečně chce říci, nebo tou realitou kolem nás. Proto mě zajímá Umberto Eco, který vlastně studoval semantiku, to znamená významy slov, významy znaků. Proto se mi líbí Fyodor Dostojevský, proto se mi líbí Leo Tolstoj, James Joyce a tak dále, protože všechny zajímala tady tahle jednoduchá věc, co Konrad řekl tak prostě: slova jsou největšími nepřáteli reality. A je to pravda, protože když se podíváte na nějakého člověka, který se zlobí a nemusí nic říkat, ale stačí, abyste ho viděl, a hned poznáte, že se zlobí. Nebo když se někdo stydí, nebo když má někdo hlad, když má někdo žízeň, tak to, jací jsme, jde jenom velmi, velmi těžce skrýt, a dalo by se říci, že ta slova nám paradoxně pomáhají spíše skrývat naše pocity, než abychom je pomocí slov mohli lépe vyjádřit. Nebo když si uvědomíme, že slova jako taková můžou naprosto měnit svůj význam, pokud jsou doprovázeny nějakou hudbou. Pokud ta hudba je veselá, tak to, co řekneme, automaticky zní veselé. Pokud je smutná, to, co řekneme, zní smutně. Pokud je agresivní, zní to agresivně. A tak dále. Tak jako ve filmech. Nebo slova zní úplně jinak. Pokud mluvíte s někým po telefonu, nevidíte jeho tvář, tak si jeho slova můžete vyložit naprosto jinak, naprosto špatně. Nebo tady na Facebooku čtete určité komentáře, některé komentáře vás třeba zarazí a řeknete si, proč to ten člověk tak píše takhle, třeba proč to píše takhle útočně, ale ten člověk to například takhle vůbec nemyslel, ale tím, že to jsou pouhá slova, pouhá věta, napsané bez osobnosti, bez jakéhokoliv dovysvětlení, tak na každého můžou působit úplně jinak.
A slova jsou tady, je nutné mít slova, protože nemáme samozřejmě žádné jiné vyjadřovací možnosti, ale myslím si, že celkově se slova velice, velice přeceňují. A měl jsem ten pocit už vlastně daleko na škole, na základní škole, na střední škole, kdy se spousta zajímavých otázek a spousta třeba uměleckých věcí muselo smrsknout do jednoduchého: autor myslel to a to, autor se cítil tak a tak, toto znamená toto a toto. A to jsou podle mě naprosto nevyhovující podmínky a nedostatečné podmínky k tomu, aby se dalo něco vyjádřit. Možná to souvisí s tím, že někdo extrovert a rád používá slova, někdo introvert a slova nepoužívá rád, ale obecně mám ten hluboký názor a hledám to v literatuře, hledám to v umění. Slova prostě nejsou dokonalá. Zeptám se vás, přátelé, jak nejradši vyjadřujete to, co chcete někomu říct. Třeba já znám spoustu lidí, kteří, když chtějí někomu něco říct, tak radši píšou dopis. Někdo píše e-mail, někdo se třeba bojí telefonovat, nebo nerad telefonuje. Já jsem z těch, kteří neradi telefonujou. Radši, když už musím něco říct, tak to radši napíšu. Někdo preferuje setkání tváří v tvář. Znáte to. Musím ti něco říct, chci se s tebou sejít. Nebo musím ti něco říct, musím ti hned zavolat. Prostě jak nejradši sdělujete druhým osobám to, co jim chcete říci. Napište mi svoje odpovědi, svoje myšlenky tady pod video. Sdílejte, lajkujte a já se budu těšit zase na naši debatu. A zatím se mějte moc pěkně. Ahoj.